Takže zdraví vás, vítám další videa na kanále Hedzr.cz. Dneska jsme tady u dalšího videa ze hry For Story, dámy a pánové. A zase jsme tady na For Klasiku, jakož se vám předchozí video líbilo. A já jsem za to neskutečně rád, tak jsem si řekl, že bych natočil další video. Snažil jsem se najít ten úkol, dámy a pánové, jak jsem říkal v předchozím videu za kamerou, ale prostě ho nemůžu najít. Nemůžu ho najít, nevím, co s tím mám dělat. Takže ho asi ho prostě přejdem a uvidíme, co bude dál. Každopádně, podívám se, co tady máme dál. A máme jít za Oliverem, což je, myslím, že v hlavním tom. Jo. Ty jo, tady je lidi. OK. To jsem vůbec nečekal teď, třeba. Jakože vůbec. Každopádně, uvidím, kdy bude čistě jenom livestream. Mohli bychom dát čistě jenom livestream z For Story. Takže zájemci, co máte rádi For Story, můžete čekat, že bude livestream z For Story. Pokud chcete vědět, kdy, jděte na náš Discord server. Já to tam napíšu, podíváme se na For Classic, na For Ancient a na normální ten Origo For Story, který je teď momentálně ofík, že jo, takže tak. Každopádně budeme muset prodat nějaký věci, máme toho strašně moc, nějaký dárečky tady jsou, koukám, že tady byl update, asi evidentně, propůjčení. Koule, jo, si můžeme vzít tu kouli, to si pamatuju, jak tady po sobě pak hází ty lidi, že jo, ty koule, což je docela hustý. A já tady prodám ty věci, já přemýšlím, prodáme sekeru, tohle to je lepší než mám já, to je hodně lepší než mám já, ale nemá to zase životnost, takže na to kašlu, kamže mi zase pípá obchod, ale... Na obchod teď nemám náladu, tohle ubírá víc ta sekera. Každopádně, až budeme ta 35, doufám, že se tam dostaneme na tady tom serveru, tak můžete očekávat to, že já přejdu na štít. Budu se ho snažit vylepšit a doufám, že to půjde. Každopádně vzorec učedníka 15, nějaký lektvary, tohle můžu vyhodit, tohle je úplně k ničemu. A budeme potřebovat další tašku, každopádně tohle je 20. level, to my ještě nejsme. A koukám, že tady jsou úkoly, tohle brát nebudu. Tady jsou taky nějaký úkoly, to jsou od kterého levelu, prosím tě. 20, tak to ještě brát nebudu. A tady ještě za mnou cápek. Levara. To je od 16, tak to rovnou vezmem, to už na to máme level. A nebudu brát tu 20, abych to neměl zmatek. Každopádně máme jít Azelna. Azelna vůbec nevím, co to je Azelna. Azelna Horus Village. Horus Village. Horus Village je tady. Horus... Jo, to je ono. To je ono, to je přesně to, co hledáme. Tak, máme tady nějaký úkoly, takže si je vezmeme všechny. Každopádně děkuju vám za neskutečnou podporu. Ten jeden díl už má přes 2000 shlídnutí. Jako já úplně koukám, že tady ta série normálně žije na tady tom kanále. A ještě bych vám chtěl popřát hezký svátky. Užijte si to a doražte někdy na ten stream, dámy a pánové, ať můžeme pokecat. Přišla za mnou asi 2 nebo 3 lidi, nebo 4 možná dokonce i přišli za mnou, že by potřebovali poradit, co se týče For Story. Jako já zrovna nejsem. Jsem jako, co se týče dobrý hráč For Story, ale třeba za Derion, tak si pamatuju skoro všechny kampaně, takže s tím vůbec nemám problém. A já teď koukám, kde jsou tady ty NPCčka. Že jsou nahoře. Žbaně nám hraje tady krásná hudba. Já ji nechám hrát, jo. Tady jdeme ven, to já nechci. Já potřebuji se dostat... Oni jsou v baráku, nebo... Já vím, že tady se dá jít dovnitř, ale jakože by se dalo jít úplně dovnitř. Jo, dá, hele. A jo, a jo. 13, jo, ty kráso. A tohle jsou pečetě, na ty já ti kašlu. Pečetě dělat nebudu. Můžeme se podívat ještě nahoru. Nějaký hotýlek, nějaká hospůdka. Vypadá to fakt pěkně. Kámo, tohle spousta lidí nedocení, prostě ty textury. Fakt to vypadá jak Vovko, někdo mi psal, kámo, proč hraješ? Tady tu napodobodninu Vovka. Víš, proč jí hraju? Protože zdarma, brácho. Proto jí hraju. A ne protože že je jenom zdarma, ale protože mi to fakt baví, kámo. Cars Puffed. Cars by měl být někde tady, takže zkusíme najít. Měl by to být vůdce tady těch vlků, myslím. Cars to by mělo být někde tady, že jo?
Jo, tady je. A budeme moc lepší brnění. Každopádně dáme si nějaký buffy. Kámo, fakt to chceš zkoušet. Fakt jako jo. Dobře, tak pojď. My nepotřebujeme lepší zbraň prostě, já tě vybombím i tak. Dáme si životy. A jdeme na něj. Takže, trošku načlem. Dáme mu hled stun. On má tady ty blbosti, to bude trošku problém. Tak. A ubíráme i těm okolo, takže to je paráda. On má víc života, takže oni padnou dřív, no jak říkám. Easy game. Tak, máme cars. Tady ten úkol máme už od začátku, já jsem nevěděl, co to je, musel jsem si to najít na internetu. A to byl právě tady ten vlk, jo, takže tak. Každopádně ještě někdo mi psal na Discord u toho videa, kde jsem psal konečně pořádný brnění a řekl mi, že to, co na sobě mám, je sračka. Kámo, všechno, co je zadarmo, je super věc. A měl byste se to naučit, jako tady ty věci. No, jako všechno, co je zadarmo, není super samozřejmě, ale i tak. Ekim Orks na farmě nějaký, Kabatic Farm. To je kde, kávo? Tady jsou. Budeme muset sem, že jo, takže půjdeme nahoru a pak doprava. Jinak já říkám, já moc videa z toho For Story to nestříhám, protože jenom chci, abyste měli takovou tu hezkou atmosféru a abyste si užili pořádný gameplay té hry, protože takhle ta hra prostě vypadá a já chci, abyste si užili i to cestování a všechno, co tady s tou hrou prostě je spjatý. Protože já jsem kdysi natáčel For Story videa, kde jsem vlastně stříhal toto a pak mi nějaký cápek napsal, ježiš, to cestování, to je hrůza, ty vole, to musíš furt cestovat na to. Ale pánové, kdysi to bylo ještě horší a pamatuju si, že Vovko to má ještě horší snad ze začátku než For Story, to cestování, takže tak. Takže oni nám vůbec nic neubírají, kámo. Já jsem se za bohyně, nice. Ty se si bohyně si by the way potom otevřeme. Třeba nám z toho padnou dobrý věci, alebo je můžeme prodat, to je taky možnost. Já tady přemýšlím, jestli na ofíku mají ty slzy bohyně dokonce i levely. Fakt jako, že to má i level, ten daný level. A že by z toho měly padat i lepší věci, já doufám, že ne, ale asi by to tak mělo být. Tak to jsem právě chtěl do něj takhle bouchnout, abych si rovnou načal. Jako, já si to asi udělám rychlejš. Tady ten na mě samozřejmě zautočí, tady ten taky, oni hází, takže já musím k ním, a mě začaly bouchat. Tak. Jinak někdo mi na live streamu, myslím, že to byl David, bylo zdravím do videa, tak mi napsal, že by potřeboval pomoc For Story a jak se to ovládá, lukostřelec a takhle. Dámy a pánové, dejte si jako první variora, fakt je to lepší, naučíte se ty základy a pak teprve třeba zkoušejte jiný klasy. Ty jiný klasy jsou to, anebo kouzelníka, ten je taky ještě dobrý. Ale varior je prostě takový mohutlej, že jo, nemusíte se skoro vůbec o nic starat. Pak potřebujete jenom tu sekeru a vůbec nevyužíváte spely, jenom stany. Takže tak, další se za bohyně, nice. To jsou který vůbec? To jsou ty, jo, to jsou tady ty třetí šamani. Tak. Jinak, dámy a pánové, tyhle ty svátky jsem přešel z green screenu na normální webkameru, takže doufám, že se vám líbí ta atmosféra vánoční, co je za mnou. Protože ten green screen, já prostě mám asi špatný plátno, nebo nevím, ale v OBSku se to dělá strašně na prd, jsem zjistil, že existuje mnohem lepší program na streamování na to, jak si ten green screen udělat, protože v to OBSku je to fakt těžký nastavit. A mrzí mě kolikrát, že když třeba se smráká nebo něco takového a já mám i tak světla, tak to občas blbne prostě. A ta hlavně ta webkamera, co mám, tak to je sice od Logitechu, taky to byla drahá kamera, kámo, stála mě asi 3 táci. Jo, není to nějaká profi, jakože to, ale stála mě asi 3 táci. A ona se strašně jako špatně nastavuje, jo. Musíte ji nastavit manuálně, musíte vypnout autofokus, protože to je totální sračka, to si budu stát zatím. Hele, Kaluk. S tebou jsem nechtěl bojovat, ale když už jdeš na mě, tak já si tě užiju tady. Tady máš takhle pěkně stan a teď umřeš. No, tak musíme zabít kouzelníky. Tady to zpomalování jsem nikdy neměl rád, kámo.
Kouzelníci jsou tady, takže se na ně zaměříme. Půjdeme teď dolů. Víte, že tady ten server fakt žije, dámy a pánové, takže můžu doporučit dva servery, který znám. For Classic, na kterém hraju teď, a jinak For Ancient, kde je taky česká komunita, hlavně na Valorianu, takže tak. A má i svůj svůj Discord server, myslím. Tak, já vás tady zničím. Kolik jich ještě máme zabít? Posledního kouzelníka. Najdeme kouzelníka a zabijeme ho. Tak pojď, Pepego. Ty, jak ty buffy strašně rychle to, tyjo. To si nepamatuju, že na ofíku to takhle rychle ani není jako, že to, že vám takhle zmizí. Ty buffy, tady to by sem. Úplně neskutečný, to jak to mizí rychle. Ty máme 5 h. A můžeme z toho dostat tohle, kámo. Aha, kámo, já to otevřu. Tohle je strašně OP. I tohle by nebylo špatný, si myslím. Na vylepšování potom dobrý, určitě. Tak, budeme potřebovat lepší brnění, nosit plátové brnění. Já myslím, že bychom tu 20 dneska mohli dát. Určitě. Dneska by mohl být tak půlhodinový díl. Já se teda ještě rychle podívám, jestli mi někdo nepsal. Ne, to je jenom komentář, mi někdo napsal, že si ho pak přečtu. Oh yes, je to tam. Tak, je to tam, pěkně. Kaluk, jo, to byl zrovna ten, kterýho jsme zabili před chvilkou. Jinak půjdeme do hlavního města teď, odevzdáme ten Kars. Jinak je docela dobrý, že tady na tom For Classicu máte koně a na Ofíku máte buvola. Je teda hned od začátku, což je jako výhoda, co si budem. Hele? Já koukám, my máme odevzdat tady úkol nějaký. Jo, to je Oliver. Máme odevzdat Olivera. Počkej, tak jdeme za Oliverem. Tohle se mi... Ty vole, kámo, tady je lidí. Tady někdo vylepšuje dokonce, to je hustárna. Na to jsem vůbec zvyklej, ve For Story. No, každopádně, tohle je zaklínač, stínový běže, teda zaříkávač, zaklínač, já tomu říkám zaklínač, no. OK, takže jeden úkol, druhý úkol, třetí úkol. Ajajajajajajaj. Tolik úkolů, kámo, tyjo. Mám už jsem totální zmatek, jako musím říct s těma úkolama, je to totálně šílený. A budu se v tom muset nějak zhodnit, já jsem zvyklý hrát Valorian, vůbec jsem zvyklý hrát Valorian. Já jsem ho hrál na Ofíku a na Ofíku jsou ty questy úplně jiný než tady, jo. Takže ono, a než si zvyknu zase. Best bargains. OK, tohle. Budeme muset koupit i lepší brnko, protože tohle je totální. Máme 53 stříbra, že budeme šetřit. Co zdraví, co stane v dalším dárku. Oh, my dostaneme nějaký meč, plus 15. Obouručák. A nějaký obraný elixíry, nice, ty vole, to se bude hodit pěkně. Ty vole, tak máme další, tak to je paráda, nemusíme vůbec řešit v tom případě nějaký ty, ten meč se nám bude hodit, že jo, do začátku. Super, každopádně, já přemýšlím, Claude, Spy Camp, Talk to Pendaton Priest Gronus. Tak kde je, kámo, Gronus? Kde je Gronus Priest nějaký? Tady to tady někde, portál. Nebis. Nevím, zkusíme se portal do té země Horus. Jo, tady máme samozřejmě úkol, tak ho vezmem. Jo, hele, to jsou ty úkoly tady, tak paráda. Paráda, ještě musíme zabít toho, tak víte co, jdeme zabít nejdřív toho bose. Já se strašně moc omlouvám všem, já teď se musím vysmrkat na to. Buď to vystřihnu nebo ne, jestli se na to vzpomenu. Strašná rýma, hlavně jsem se, pokud jste nikdo neviděl můj vlog,
který mám v šortech, tak se na něj podívejte. A měl jsem totálně vytopený sklep, až se tam natáhl, takže mám úplně totálně rozsekanou ruku. A ještě pochroubaný žebra, takže taky super, no. Tak. Každopádně, jo, jdeme zabít toho bose rychle. A tady mám ještě nějaký úkol, ten jsem mohl asi taky zjít. Doufám, že ho nebudu se muset pak znova jít, kámo, nebo mi hrábne. A jo, oni na mě teď zautočí, ta stráž, ta je na blízko, takže na to já se můžu vykašlat. A ten boss byl tady, že jo, jo, tady je. Kaluk. Máme si buffíky nějaký. Šít, aby mi ubírali málo. Životy. Jo, mohli byste si zjít ten spell, to je pravda. Tady ten stun potom. Kde ten boss, tady je. Ej. Tu a vás jak hodně, kluci. Tak je medíčka, jdeme. Ta sekera úplně v pohodě stačí, kámo. Ten kaluk nemá vůbec žádnou šanci. A tě udělám šípama, mám, mě to je jedno. Tak, každopádně. Ještě je tady vyberem. Tak, zelené byliny. Kámo, ta hudba, to je taková nostalgie. A furt s toho mám nostalgie, kámo, když to hraju furt. Nebo furt, já nemám moc čas za kamerou, že jo, teď byly Vánoce, že jo, takže jsem strávil čas s rodinou, takže jsem se jí snažil věnovat a já si přemýšlím, že fakt koupíme ten stůl, od kolika týho je, no 18. Tohle, tohle a tohle, yes. Místo tohohle si to dám. Jo. Nice. Sekerku moc nepoužívám, doufám, že to nejsou pečetě. Ne, ne, to je i pečeť. OK. Nevím vůbec, jaký to je teď úkol. Jsem úplně jsem teď nevnímal ty úkoly. Ale to nevadí. Každopádně, jak říkám, můžete si se mnou zahrát, jako já si nemám vůbec žádný problém, když je potkáte, můžeme zkusit nějaký dungy, popřípadě pokud to natáčíte nebo streamujete, a některý kolegové to taky dělají, který jsou docela fakt jako dobrý, tak nemám s tím vůbec žádný problém, stačí napsat do komentářů pod video, chtěl bych si s tebou dát live stream, nemám s tím vůbec žádný problém, pokud budu mít samozřejmě čas, může se stát, že prostě čas mít nebudu, takže tak jo. Tak. Tady je nahoře? Přijde, že je nahoře. Yes, je nahoře, kam a ty úkoly vůbec nevím. Což je random všechno. Iberian Battle Heroes. OK. A ještě jeden úkol, který je tady, kam tady je úkolů, to je úplně masakrální. Já budu muset jít nahoru, že jo? Tady se nedostanu, doufám, že tam je brána. Jo, tam by měla být brána, když to tady objedu. No, ty vlci, ty by můžou... Víte co? Dneska dávali Shreka a tam byla ta legendární hláška prej, vyliš mi polevu, tak tohle bych jim řekl teď. úplně, ježiš, to je ten, kamo, natáčel jsem to na ofíku a v tom kostele se to sekalo, zajímá mě, jestli se to bude sekat i tady. Ne, neseká. To je hustý. Akorát se žijí vevnitř, což nedává smysl, ale chápu, je to stará hra. Tak, každopádně, přemýšlím, co teď máme dělat. Tohle je Spy Camp, že jo? Claude Spy Camp. Spy Camp. Spy Camp je tady až. To asi nemáme tam mít teď. Tohle je... Orc Outpost. Old Cemetery, to je tady. OK, a tady ty úkoly, ty potřebujeme udělat první. Takže find the book, the abandoned dead somewhere on Cabbage Farm a take it to Hayden. Cabbage Farm, tam už jsme byli, že jo? OK, a tohle je find Denver in Horusland and ask him about Horusland. To je tady. Jo, už ho vidím. Takže nejdřív pojeme tady, Keberidge Farm, to jsme úplně přijeli. Já jsem říkal, že jsme měli si vzít ten úkol.
Kámo, my děláme úkoly od 13. levelu, jo, a už jsme 19, což jako nedává trošku smysl, ale uděláme 20, dámy a pánové, dneska bude trošku delší díl, nebude 20 minutek, ale dáme si to pěkně třeba na půl hodinky, myslím, že by to mohlo být super, přece jenom dáváte na to lajčíky, dáváte na to komentáře, já se neskutečně toho vážím, fakt si toho vážím, jako. A Cavatage Farm, to bude někde tady, podle mě, koukneme sem nejdřív. Hele, to by mohlo být ono. Ale no tak. Vyzkoušíme ten stan, kámo. Yes, tohle, kámo, tohle je jeden z nejlepších stanů, který mě otravovali kdysi jako blázen. Je to ono, že jo? Yes. Tak a pomalu, ale jistě, dámy a pánové, se blížíme na 20. level. Domination, jo. Můžeme někdy vyzkoušet. Vyzkoušíme tady potom nějaký eventíky. Každopádně, pokud někoho zajímá, jestli budu vydávat videa i z 4Engine, což je druhý server, tak samozřejmě budu vydávat, ale nevím, co se týče expení, protože to je úplně to samý de facto, takže aby v tom nebyl chaos, tak spíš tam budu dělat ty eventy, budu tam AFK expit pasivně a myslím si, že bychom tam mohli dělat nějaký eventíky. Určitě, samozřejmě. Tak, tohle to máme splněný, OK, a teď budeme splnit do tohohle Horus toho kempu. Nebo Horusland, nebo jak se tomu říká. Samozřejmě musíme si vyměnit brnění, to co máme, co to je? Jo. OK, každopádně, kde je ten, jo, tady je, teď jsme tady před chvilkou byli vlastně. Ne, opovaž se mě schodit z toho koně, ty pepego jedna. Takže, guten Abend, Denber, máš pěkný kníreček. Koukám, že máme jít sem na té minimapě. No tady většinou de facto tak tom for story takhle jezdíte k úkolům, občas něco zabijete. Wolf meat. No to bude tady to, že jo. Tak doufám, že to je tady ty, že to jsou ty steklí. Jo, jsou to ty steklí, takže ty můžu na sebe jenom, takhle navnadit a oni půjdou po mně, že jo. Tak pojďte kluci. Tak pěkně. A je to. Já zkusím ještě ty divoký, jestli náhodou třeba i spadá z těch divokých. Jo, i z těch divokých padá, OK, no tak to je paráda. Už vole, no jestli to divoký vlk nebo ten druhý steklej, nebo jak se to jmenuje. A ta čeština tady funguje jenom půl na půl, kámo, což je docela fajn, ne? Někdy, a někdy to stojí úplně totálně za prd, hlavně s těma úkolama, že kolikrát ani nevíte, co máte dělat. A já se těším na ten meč, kámo, ten byl úplně super. A já celkově jako ty meče tolik nehejtím, ty obouručí, oni to teda moc lidi nehrajou, spíš jenom na ty lukostřelce, kde to moc teda nevyužíváte. A na jejich zabojovníka jsem moc lidí neviděl, že by hráli meče. Napište mi to do komentářů pod video, jestli někdo ve Forstory hrajete čistě ty obouruční meče. A já vím, že tam byl takový dračí meč, který je de facto jako taková velká šable. No a to bude vlastně tady, že jo. Denver Sword, tady kde? Jaký tu Napoleon, to bude jde tady bez tak. Tak pojďte. Vůbec mi to nevadí, kámo. Jsem za to rád, že se na mě takhle zautočili dobrovolně. Asi vás pěkně vyberu. Quatar, co tu je? Nějaká díka. Pěkný, tyjo. Mutant Biramu. Jo, ty mám taky zabíjet. A ty nejsou agresivní zrovna. Tak, hoši, boss nějakej. Nepek, hele, to je boss. Nastunuj ho, vůbec se s tím neštvi. Teď máme hromadu stunu, vidíte, cápek vůbec
Ty kráso. No a kde je ten sword? Musíme někde tady se válet. Dáme si životy. Kolik mi to přidá? 970 už máme života, paráda. A už fakt se těším na ten meč, kámo. Už to bude fakt potřeba. Jako sice dáváme poškození, ale neumírají hned, což na to nejsem vůbec zvyklý. Tady asi žádný meč nebude, že jo, ale i také nažijeme ty pepegy. Ten abend, tak, ještě někdo se chce přidat, paráda. O, cifírské boty, kněz, tak to bohužel nejsme kněz. Mně, že by náhodou začal tady, nevím co dělat. Musím najít ten meč prostě. Přemýšlím, kde by mohl bejt, tyjo. Kde by mohl bejt ten meč? Těch mutantů jsme zabili nejmín. Teď se spavne ten boss, že jo, za chvilku. Potřebuji, abyste šli do mě, já se nepotřebuji zbytečně nějak tady to. Posílám nám stan. Ten stan by the way ještě ubírá, dámy a pánové, jo. Pokud to nikdo nevíte, tak ten stan ještě ubírá, což je o to víc ještě otravnější, hlavně když jde proti vám ten bojovník. Ten sword bude někde tady, že jo. Tak, omlouvám se za vyrušení, dámy a pánové, tohle to vystříhnu. Myslel jsem, že to nebudu stříhat, ale OK, nakonec budu muset. Mutanty máme zabitý. Defenders to jsou obránci, že jo? Jo, obránce tohle. Já především, kde je ten meč, kámo? Ten meč tady nikde musí být, ale. Přemýšlím, kde by mohl být. Denver Sword. Obránce. Denver Sword, tyjo. Jako fakt přemýšlím, no. Ještě si to přečtem ten úkol. Go to Horusland Militia and find... Horusland Militia. Počkej, Horusland Militia. To není tady. To je tady někde. Takže ono to musí být u něj. Počkej, to mi nedává smysl teď. Go to and find the... To bude někde u něj, take it to Napoleon. To bude někde u něj. No, super, ne, žádnej stun, opovaž se. Ten meč musí být někde u něj teda. Tak, hlavně na mě neutočte, protože on, když na vás zautočí, tak vy normálně vypadnete. Já myslím, že bude někde tady ten meč. Jdem tam. Doufám, že bude fakt tady někde, kámo. Až tady ten meč někde. Ah, tady je. Co je? Chceš čekat? Tak, už na tebe blesky. Samozřejmě to nebyly blesky, jo, to byl stan. Tak tohle jsem třeba nevěděl, tady ten úkol. Tohle všechno pro mě na first field, dámy a pánové. A na to 20. level? Nepek. Tak, dá nám to level, OK, tak dáme tady a už to pro dnešek ukončíme, vybereme si ještě ten mečík. Já už budu muset jít, dámy a pánové, protože pospíchám, musím ještě k někomu na návštěvu. Takže tak. Yes, máme úkol a jdeme si otevřít dáreček. Kde je ten dáreček? Yes! A je to tady, dámy a pánové, od 16. levelu. Kámo, ten vypadá. Krása. Kolik má poškození? 220, kámo, tak to nevím. To je jiný level tohle. To je jiný level. To se mi líbí, co dostaneme příště? Brnění další, plus 10. A tašku, paráda. Super. A co dostaneme tady, to už se nemůžu podívat. Výtažek přežití. OK, jsem spokojený. Jsem spokojený, dámy a pánové. Každopádně, pokud se vám video líbilo, nezapomeňte dát like, popřípadně odběr a uvidíme se u dalšího dobrodružství ze hry For Story. Mějte se zatím ahoj a dejte tam ty lajky, dejte je tam, hodně na tom záleží, promo tohoto videa. Mějte se zatím, čus. Ooh.
Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headache stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack.